kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte. Doplňte co? Uj, pyramidy. A já už jsem je dlouho nepočítal, takže si musím teďka vzpomenout, jak se to má dělat. Tak, dvě spodní cihličky v té pyramidě, když sečtu, dvě plus 5. Rovná se 7, tak ten výsledek musím postavit na něj. Tak 9 plus 7 rovná se 16. No ale co s tím? Já vím, že tyhle dvě dohromady musí dát dohromady 9. Takže jako kdybych od těch 9 odečet 2, 9 minus 2 rovná se 7. On to je vlastně rozklad. Devítku rozložím na 7 a 2. Takže dvě spodní cihličky a výsledek součtu těch dvou spodních cihliček leží na nich. Takže to zkontrolujeme. 7 plus 2 rovná se 9, 2 plus 5 rovná se 7, 9 plus 7 rovná se 16. Tady to už půjde rychleji. Tak kde můžu sčítat hned? 6 plus 2 rovná se 8. 9 plus 8. 17. A tady 9 bez 6 rovná se 3, protože 9 mohu rozložit na 3 a 6, anebo si také mohu říct 3 plus 6 rovná se 9. Tak, třetí pyramida. Ale já tady nemohu nikde sčítat. Já musím hned všechno rozkládat nebo odčítat. Takže 9 odečtu od 9 jedničku a dostanu 8, protože 8 plus 1 rovná se 9. 9 rozložím na 8 a 1. No a teď musím rozkládat tady o nahoře. 11. Aha, takže to si pomůžu odčítáním. 11 minus 9 rovná se 2. Zkontroluji. Ano, 9 plus 2 rovná se 11. Jedenáct. 11 rozložím na 9 a 2. No a dvojku, to je jednoduchý. Tu rozložím na 1 a 1. 1, 1 rovná se 2. Dobře, jú, tahle je vysoká. Tak, nejdříve tam, kde mohu, i hned sčítat. 7 plus 1, jednoduché 8, 9 plus 9, 18. No a teď musím, no tady mohu rozkládat, anebo tady mohu rozkládat. Takže jedničku rozložím na 1 a 0. Tak, tady nemůžu ještě počítat. Neznám tohle číslo. Musím nejdříve tohle číslo. Devítku rozložím na 1a, to už tady někde bylo, a 8. Ale bylo, já si to pamatuju. 1 plus 8 rovná se 9. A teďka tu osmičku rozložím na 0a 8. 0a 8 rovná se 8. Tak, tady jsme to vypočítali všechno, protože jsme to dlouho nedělali. Vzpomněli jste si, budete si to pamatovat? Já si myslím, že ano.